Ahojte, dneska bude Jelly Bean. Ano. Dneska tady mám ochutnávku bonbonu. Bean. Jelly Bean. A tam jsou tam různé příchutě. Jak normální, tak takové jaké nechutné, že? Třeba zvratky. Třeba zvratky, nebo tady játra, cibule, zkažené vejce, zubní pasta, špinavá myčka a podobně. Ale ty lepší tam jsou třeba taky maslový popcorn, když už mě to vidím, že tu jsou. Narození nový dort. Nejsi zvyklý od malá. Neudělala jsi to ty? Ne. Kapučino a tak, to jsou ty lepší. Kapučino nějak pasit. Samínka s náma hrát nebude, ona nám to bude rozdávat. A abyste věděli, že jsme nic neochutnali, tak jsme to nechali pořád zabalené a budeme to rozbalovat až teďka. Takže tak, jdeme na to. Tak a tady bude na ten výběr, že vždycky prostě zatočíme. Výběr prostě buď to bude narozeninový dort, anebo špinavá myčka. Smrdí to? Některá si jo. Takže jdeme na to. Nechci, prosím. Takže a my budeme mít buď... Ježišmarja. Co? Buď budeme mít jahodu, anebo mrtvou rybu. Jedna ne, tak divně smrdí. No, dobré. Bereš si tež? Jako to jdem najednou všichni? No tak, že to, uvidíme, kdo to má, jestli mám jahodu. To se budeme rvat? Jahodu, to budeš podle. Jahodu postupně, nebo mrtvou, tak ty začni, mrtvou rybu. No. Já? Ty začni, ty mám postupně půjde. Ty a vem si na ten kyblík. Mám strach. No, no, ne. Dobré? Ne, mamka čeká. Já to nechci jíst! Hraje. A mamka. No. Nehraju. Paní. Já mě se tady, že to všetci dělají. Já nehraju. To všetci dělají. Ta jedna, tam se mám u toho pozvracela. Já jsem si ona to jenom přeháněla. Ne, no. Ne, no. Je tam zůra. Ne, to jdeš ty. Ty jaj. Nemám to rozvědu k tomu, jestli to bojí. Já se bojím. Ne, tak to nehrej. Zkus to, tak to vyplivneš. A to smrdí divně. Řekli, co, to prostě nevíš. Zkus to. No. To ale nepoznáš hned tu chuť, to poznáš až po chvilce. Mi se to chvilku zdalo jako jahoda. Jsem si říkal, a mám jahodu. Po chvilice, jak jsem to spolkla, to slinu, že bylo odporné. Bečky, nedaj to furt to pití. Niko, ty to nechci zkusit? Hej, ale tak to, já myslím, že to ještě nedopustím. Nevíte, co je to? No to už je hnusné. Takže mám tu jahodu. Takže Lali to bude takový hráček, když hráš doď. Kdyby na pingpongu byl hostý. No já to mám tež, jako smrdí. Tak to zkus! Co to už je ty jahoda? Rozkousat to musíš pořádně. Dobré? Dobré, ty? To zase měl. Já to u mě tež chvilku a pak... Ty s tím máš jahodu, jo? Mm-hmm. No, to není ono. Tak to není ono. Mně tam byl strach posadovat. Já tež, pravdě. Takže, Minko, zatočíš nám? Tak nám zatoč, co bude robit ty. Dobro. Dvojka. Oh, takže budeme mít to je toastový marshmallow, anebo... Co to je, nebo mradlavá ploštice? To... Dobré, jdem to zkusit. Nejde to! Ne, dobré. 3, 2, 1, teď prosím. Jdeš tež nebo nejdeš? První, Manko, po jeden. První, ty. Tak jo. Ne. Kyblík. Ne. Já se bojím. Dělej. Ty nebuď, dělej to. Nekaž to. Ohonem. Že když brouka jenom. Avka mám také věci vždycky smůlu, ale... Mhm. Už je to dobré? Mhm. No dělej, já to nedělej. No tak já to tak nehrajem. Ne! Ne. Já musím, máš že ty máš taky. Musím vám poslat kupu suchoj. Ne, ale já to nebudu jíst, to je zkašený brouk, já to nechci. Tak to tu dej a budem to být příště.
Nabídneme babi bombonky. Babi, nejsi bombonky. Já jsem ho možný nezajel. Já jim prostě neskusíš. Ne, jedno, ježiš, můj neskus to tě. Máš melonovou pusu. Ale to taky nasládle až celá nelehce. No. Musím jenom potrnout. On bys tak sežral. To první. Minko, nevypínám tu šetí. Já to jako budu to, ale já to nemůžu vykat tak celé. Já to nepočím všude v zubech, já sladké nesnáším a... No. Ale nic. No, takže ani jeden. A tu je co? Tu je buď... zubní pasta, anebo... Jo, vlastně ovoce. Mamku, to ještě je jedna. Je zubní pastu asi tak. Jdeme na jednou. Tři, dva, jedna, teď. Já vlastně ne, já zubní pastu. Uvedpadej mi to. Já mám vlastně ovoce. Nebyla tak nechutná, ale... Fuj. Mamko, můžu ještě? To bych chutná prostě k zubní pastě. Jo, to je zubní pasta, to je jak... Hela. To je takový bonbon, ten černý. Ježiš, pendrek. Jo, teď mi toho hodně připomněla, pendreky nenavidím. Já mám to dobrý. Jak mi to tam? Prýkvar. Mm-hmm. No, takže to čtě ty. Stará bandaž. Co to je? Na staré bandaž, třeba sádra, když se tím dám obvaz nějaký. Mám to se to vyplývá. Já vzpocení nějak, kdyby. Já vzpocení to vyplývá. Tak to jsem na pohodě. A co je to dobré? Mně spíš dobré, to já tam to dobré, to je... granátové jabko. No, tak to je dobré. Tak já mám zase granátové jabko. Takže jdeme na to. Jdeme za všichni? Jo. Tři, dva, jedna. Teď. Jej, honem. Piti. Okay. Fuj. Já už to nechci dát. A mě někomu ulízala smradlavé nohy. Ty jsi to byla peš asi, jo? Nebo jsi rozkusila to? Fůj to cíti! A teďka pesek byste k tomu taky, jo? A já to mám úplně v krvi, jste ještě polka, vždycky teď polknu úplně. Mamko, ale máš štěstí, tačka. Natáhne. Takže teď to čím okay. Ne, teď to bude... Maslový popcorn, anebo skažené vejce. Ne, prosím. Takže žluté. Tak to je dobré, že je vejce. Je to vyberé, to vyberé. Teď vytahuju, jo. To kdy? Ty neboj se. Ty vole, ale to je normálně. Děkuju. Oj. No, teď ty jaj. Je to chutné. No hnusně, skoro se skažené vejce, úplně smradlavé ten... Jak se tomu říká, za prdek, nebo jak to... Pojď ty za prdku. Popcorn! No ty se máš. Počkej, jdi na mě, počkej. No počkej zase já. To není možná, abych měl furt ty dobré. No to ne, no. Bez teď ti všechno chutná. To je možná. To asi ho máš? To má fakt pochutě v té hubě. Počkej, já vyberu. No, tak ale musí trošku tempo. Ne. Takže buď to šušně, anebo... Ne, to ještě blízko. Já i prosím tě, v zimě to jíš. Ty si možná tak nějak jako malý. Tak když ti pečeš nosa, ale když se nikdy, když se bově řeknu. Tak, když uděláš rty a... A to je dobré. Když se zkusí taky? Tak jdeme? Dva, jedna. Teď. Ej, nekeci, že máš kusek, že to máš v ruce. To máš? Se bojí. Normálně po ten bandaži se bojí. Co to má být dobrého? Zelené jabko. Nezvyklý.
Já mám normálně takový já to mám nejlepší asi. Já jsi zkusila jenom dvě špatné a už nehraje, že jsem měla všechny, co jsem zkusila špatné. Tak běž mě nepobíješ, tak mi si zahrám stať počkuči. Buď to játra, tam nevím, že se vadila. Kdyby bylo uveře, ale to učím. Játra a cibula, no. Takže jdeme na to. 3, 2, 1, teď. Já chci kapučino, vypij mě mi to pusí. To je dobré. Je kapučino. Ale to. Že narozený dort, anebo špinavá voda z nároží. To je humus. Manga, furt to má to stejné. A dneska to má nejlepší. Nádobí? Špinavé nádobí, anebo narozený nový dort. Dobře to to není možné toto, ale to fakt není možné. Chudák mamka, napište do komentářů, jestli je mamka chudá. A napište do komentářů, jestli taťka to má nejlepší, anebo nejhrůznější, nebo to tak miluje, anebo... A nevadí mu nič už ne. A nebo třeba... A nebo ještě, že prostě on miluje všechno. Mm-hmm. On miluje i Brouka, se žeral živého. Teď jdeme pachnoucí ponožky, anebo tutti frutti. No to bude takhle, takové s tím růžovým. Jo. To bojím. A mohl jsem to ještě. A to až po chvílce, jo. Mm-hmm. To no, tak přicházelo a ty říkám, jo, je to ono tajný? Tak vytáhneme nějakou si ještě tak náhodně vyzkoušíme. Vytáhni něco, podívej se tam, nedívej se. No vytáhnou dva, jo? Jeden zpět. No pro každého jiný. Takže. Já jsem třeba jednu kobinu. A já mám buď to... Ne, starý obostu, ne, kluci, ne. A ty růžový? A ty máš buď to růžový pachnoucí ponožky, nebo to už ne, to už bych nedala po druhé. Jde mi pastu. Já mám fakt lidi pastu. Tak. Počkej, Saminko. Dobre, mám tu ty fruty. A já teda buď to starý obvaz. Nebude na to volat, to je super starý obvaz, tak se vám můžu pozorit. Tady. Ty hořké! To je dobré. Ne, na druhou stranu se mamka kdy brije, takže skončilo video, ahoj. Vem si toto, to je hořké, to ti zabije to. Tak, to ti zabije, tu jsou chuť všechno. Dobré to je? Tak to... Takže to byla ta, stojí 200 korun a je úplně a mě to nevadilo. Kdy zkusit tu pastu, protože ta pasta je úplně mua. Takže jinak tady zbylo ještě dost bombonu. Když si někdo chcete, tak se stavte. Vy podarujem. To bude chutné video. No i za to zkusit. Jakože to, jak jsem říkala, že si myslím, že to ti lidi hrajou. A tak, to je teda fakt blbost, nehrajou. Je to hnus. Jsme rádi za odběr, za like, pokud si díváte, nebo za komentář, co byste chtěli zkusit, naopak, co byste nechtěli. Já vám dám ještě ty příchutě, když vidíte. Jaké tu všechny jsou. Ať si to čtete. A je to takový teďka trošičku jiný koncept toho videa, než jste asi zvyklí, ale já jsem si říkala, že se trošičku natočíme jinak.
Takže jo, tak si mějte krásně a loučíme se. Ahoj. Dostala zkritizováno, že jsem přehanila. Protože jsem to strašně moc přehanila, prožívala. Ale to teď na něj otočím. Ať mi teda tady do kamery řekne, jak vypadám, když já zvracím, nebo když mě co natáhne a podobně. Hůř. Ještě horší. Já to úplně, já prostě ze zvracení. Nemí zvracet, no, na prostě kašle. Kašlu, dusím se u toho a mě jdeš leda, co natáhne. A tady ta, všechno se dalo vydržet, ale ten starý oblast to bylo a ještě ho po druhé mít. No, foj. A to bylo poslednou, to ještě bych tě odnazval mě. Dneska mi to přeje.